Takže zdarec, já jsem Vízy a jak asi vidíte, tak asi skoro každý by si před 10 lety neřekl, že by si vůbec na mobilu mohl pustit video. Ale nyní si tam můžeme zahrát takhle pěknou hru. Jak neskutečný to pokrok. No, vítám vás u našeho gameplaye a takového prvního ohlédnutí na remake pro PC verzi hry Dead Trigger 2, která je převedená z Android verze. A jsem tady s Red Butcherem. Zdravíčko lidičky? Ano. A samozřejmě toto je pro náš kanál VNG, abychom upozornili. Nikde jinde to nevyjde. Takže to je taková exkluzivita pro náš kanál. Tak tady když tak Red Butcher je s tím zkušenější a to natáčím a Red Butcher tady řekne více ke hře. Takže tuhletu hru Dead Trigger 2 si můžete zahrát zdarma na Facebooku, ale hra je v prohlížeči na Facebooku. Což mě sice původně překvapilo, když jsem viděl tu grafiku, protože sice grafika není nějaký ultra mega Crysis, ale řekněme je pěkná, pohledná a zajímavá. V této hře mám zhruba level 20, neříkám, že je to extra moc, když jsem ji hrával docela dost a v poslední době jsem se k ní vrátil. Tahle hra je zhruba na rok a něco na Facebooku. A řekněme, už když jsem ji poprvé zahrál, bylo pár věcí, které mě sice vadily, ale také které mě překvapily. Za prvé, tahle hra je zdarma, sice je to trošku spíš pay to win, nebo zběsilý grind, ale je tady singleplayerová kampaň. Celá hra je spíše orientovaná na single player, takže si to v klidu zahrajete v tom Facebooku, když čekáte na člověka, nebo si zahrajete předtím, než přijde váš šéf do práce. Ano, k tomu tahle hra je, vysloveně, abyste se pobavili. Není to nějaké, řekněme, hlubokomyslné dílo. Nabízí celkem kvalitní příběh na zombie hru. Ano, má to kvalitní příběh, sice to není nějaký Shakespeare, ale dá se to. A hlavně tahle hra se pořád vyvíjí. Co za ten rok, co jsem ji nehrál, tak tam přibylo několik kampaní, několik zajímavých prostě možností, hra se rozšířila dobrým směrem, řekněme, což já můžu jen kvintovat s povděkem. Další věcí je to, že ta komunita ohledně ní se rozšiřuje, vypadá slušně, rozumně. A to je asi tak, co bych řekl kladného. Teď za mě negativou, které je pro mě značné a dost mě vytáčí, je systém střelby. Jo, je automatický, takže nemůžete vůbec ovládat střelbu, já prostě za vás hra střílí automaticky. Teď dáme pauzu, jsme zpět. Zdravíčko. Tak, jenom jsme tady změnili trochu nastavení zvuku, aby ta hra byla slyšet více. Jak jsme skončili, tak tato hra vlastně je nastavená blbě v tom, že v podstatě tady máte mod střelby udělan, takže ta hra střílí prostě za vás. Jednoduše stačí namířit na postavu a zbraň střílí, ale jsou tu i mířidla, což v některých momentech docela dobře zvyšuje, řekněme, onen dostřel. No, jinak pokud bych já řekl názor, aspoň jak já jsem technicky založený člověk na technickou stránku hry, tak hra je vlastně samozřejmě remaster. Je to remaster z původní mobilové verze, na PC samozřejmě co vyšla, tak si ji můžete zahrát v klasickém, jak já říkám, Master Race rozlišení, takže hra podporuje až 4K, což mě milé překvapilo, že to není nějaký chudý remaster, který byste si zahrali pouze v okně s rozlišením vaší Nokia 3310. A hra samozřejmě pro PC verzi prošla určitým vylazením grafiky, jsou tady trochu lepší textury asi na světlení, jinak vůči původní mobilní verzi to grafické zlepšení hlavně v tom rozlišení, takže můžete vidět, až kam přece ty mobily postoupily, což se mi hodně líbí, že Tonstar ukazuje opravdu, i když se nezdá a má prostě takovej ten, řekl byste si v roce 2008, že Tonstar hra nevypadá dobře. I v tom roce byste si tak řekli, tak sice jenom tady je vidět, až kam ta mobilní grafika postoupila. Takže to je asi docela zajímavý námět k zamyšlení, kam až může postoupit dál, když už jsme takhle daleko v mobilní grafice, pokud jako jsou mobily skutečně schopné tahat hry
tak ho jako až neskutečné grafice na mobilu, když to tak řeknu. No. Co si myslíš ty osobně? Jako myslím si, že vývoj nezastavíš. Takže ani mě překvapuje, že časem budou mobily chytřejší než někteří jejich uživatelé, což byla cynická poznámka. Ale taky, že brzo prostě konzole, současná generace konzolí se oproti mobilům za, řekněme, 5-10 let bude muset strouhat. No, to je pravda, no. Uvidíme, jak ten vývoj půjde dál, řekl bych, že ty mobily jdou opravdu hodně rychle nahoru. Vývojáři samozřejmě to hodně teď propagují, třeba mobilní handyhody jsou už tak výkonné, třeba Nvidia Shield už je silnější než stará generace konzolí. A to je opravdu krabička, taková k nošení, o velikosti takový větší peněženky. Samozřejmě ten vývoj jde neskutečně dopředu a mně se ta hra hrozně líbí a jak tady můžete vidět, já jsem tady v misi, kde vás tady obtěžuje boss a tady mezi tím strká ruku do díry. Neberte to ve dvojsmyslu, prosím vás, strká jí do díry tady. Ale ani o nás neví, takže já jsem moc inteligence nepobral. Jinak taková otázka tady na Reddit Butchera, ta hra je na Facebooku plná, nebo je to omezený časově, nebo webově? Takhle, omezená je, tahle hra je plná, ale jsou tu určité omezení, za které je prostě nabízeno, abyste ty omezení odstranili, zaplatit. Vysvětlím. Máte různé kampaně a řekněme, že mise, řekněme, délka mezi těmi misemi, jak je můžete plnit rychle za sebou, je omezená 20 minutama. Splníte misi, musíte o 20 minut počkat, než, řekněme, můžete nastoupit do další příběhové kampaně. Pak tu máte různé mise, takové, řekněme, náhodné, kdy třeba musíte pomoct odboji proti zombíkovskému odboji. Ubránit nějaké město. Třeba já jsem teďka tady měl bránit Řím. To jsou náhodné mise, které jsou v podstatě slouží k tomu, abyste si nagrindovali XPčka. Kurva, teď jsem chcípnul. A to je jedno. Mě to je totiž teď tu hru hrajeme oba, takže... Oba dva, ale vy nevidíte to, co hraju já jsem level už 20, takže už mám něco na než vízy. Ale zpátky k tématu. Máte různé vedlejší mise, což je třeba útok, což je, že máte malou lokaci, kde musíte vyhubit zombíky, obrana, malá lokace, kde se musíte ubránit před zombíky, nebo něco najít, což je třeba, že musíte něco najít v oblasti plné zombíků. Všude jsou zombíci. Jak nečekané. Každé misi je přesně tak, jak nečekané. V každé misi máte něco plus zombíci. Většinou to jsou primitivní úkoly, které splníte do 5 až 10 minut, najebete na tom nějaký cache a vylepšíte si postavu. Jsou tu drobné RPG prvky, drobné grindovací prvky, takže třeba tuhle hru hrajete pořád dokola, abyste našli Base, blueprint neboli návod, jak sestavit M16, pak si sestavíte za těžký prachy, koupíte a tralala, jedeme dál. Tak teď tady řeknu, si do toho skáču takový svůj názor. Tady k další technické stránce hry, když vidím tu vegetaci, tu trávu. Kurva, ta vegetace se hejbe, jak ta hra je next gen. No, OK, jsem se teď udělal z té vegetace, jak se tady hejbe pěkně, no, nevadí. Tady, jak jsem si všiml, tak samozřejmě ty mapy, asi jak jste hráli, nevím, teď, jestli jsem vnímal dobře, tak to prostě je podobný styl té obrany těch map, jako jste hráli třeba Zombie Mod v Codu, ty Black Ops 1 a 2. Že si prostě postavíte ty určitý trámy a tak, no. No, to je sice pravda, ale tady je to trošku opepřený i různýma věcma. Neříkám, že ty mody, když odbočím k tomu Call of Duty, když to takhle řek, jsou špatný, ale mě nikdy Call of Duty zombici nebavily. Tohle mě baví. Je to odpočinková, nebere se to vážně, hlavně se to prostě, je to postavený na tom, že si u toho člověk má odpočnout. Nemá se z toho stresovat, není to prostě je to grindovací hra, ale člověk si u ní prostě odpočine. Tak jsme zpět z natáčení, teď mi vypadlo natáčení na chvíli, mluvám se. To byla poslední sekunda tvýho proslovu, takže to se nic nestalo. Doufám, že to divákům nebude vadit. Doufám, že ne. To se občas stane menší technický problém, protože to prostě přes prohlížeč, který má pořád prostě nějaký technický problém, protože jsem prohlížeč, ať jdou jakkoliv dál, tak prostě občas se tam nějaký ten technický problém u této hry najde, protože je to pořád nedodělaná hra pro PC port, teda aspoň.
ale řekl bych, že na to, že je to hra nedodělaná, dejme tomu, že to je zatím v alfa verzi, můžou říct. Já myslím si, že to už je plná. Ale řekněme, že... No, jako se postupně furt takový vyvíjí ta optimalizace trochu a vlastně to tak... prostě je to taková, je to hra prostě furt ve vývoji, takže se mi to se dá odpustit těch pár chybiček. No, co jsme trochu odešli. Dál, abych řekl já, co se mi na ten styk líbí. Je to za prvé ten systém ovládání. Já jako, ačkoliv je tady sice nepříjemný prvek toho, že vy vlastně můžete střelit pouze při zaměřování v podstatě, to jsem si tady mohl nastavit teda. Ale to je asi jediný. Jinak ta hra jako je plynulá, máte tady docela jako lehký přehazování těch zbraní mezi sebou. I když ta hra má asi jeden ten menší technický problém a řekl bych, že to je ještě spíš pro hlížeče, když si přihodíte zbraň, tak vám framerate dropne o nějakých 10%, ale to je spíš asi... To je spíš podle mě nahráváním vizi, protože já tenhle problém tady nemám. A je to, nebo no, je to prohlížečem internetu, nevím, co zrovna týká máš, ale já to hraju... Prohlížečem asi spíš to bude, já to mám přes Mozilu, která je celkem známá svou stabilitou. Ale jo, tak to bude asi v pluginech, protože já hraju taktéž přes Mozilu a já s tou hrou nemám sebe menší problém. Možná je to taky tím, že já třeba mnohdy mám zaplý adblock, což paradoxně u spousty pro přehrávání, jak videí na YouTube, pomáhá. Jinak jak říkám, tak v podstatě já hru nahrávám na 60 fps, je to čistě, ale přesto prostě drpnu na těch 50, což už je spíš problém buď Frapsu bych spíš, to bych vyčetl spíš Frapsu. No, známe Fraps. Ale to není problém, ta hra jako mi připadá jako kolem těch pár mikrochybiček výtečně optimalizovaná. Máte docela zajímavý tedy věcičky, že tady třeba máte přes celou mapu hozený prasátko, do toho si vystřelíte, získáte peníze na nové věci. A takový menší vylepšení, menší bonusy, perky, to se mi docela líbí. Můžete třeba se právě nějaký ten bonus si vystřílet. No. Nevím, co bych této hře řekl dál, jako pro mě je to takový pěkný příklad, aspoň pro hráče na počítačích, jak ten vývoj prostě jde skutečně dál a co můžou třeba od mobilu za těch pár let očekávat, jako třeba jako standard, opravdu. Ta hra jako na mobilech je, pokud bereme mobilní zařízení, tak co vím, tak ta hra je graficky nejvyspělejší hru na mobilech zatím teda, co existuje. To tím si já osobně nejsem třeba jistý, ale zase... Já neříkám, jako, že to je pravda, jako podle mě aspoň teda, co já jsem měl zkušenost jako zahrát si, vyzkoušet, tak... Neříkám, že třeba neexistuje, ale... Rozhodně handyhod hry, třeba na těch shieldech, tak ty už jsou hezčí, ale... Když vezmete takové hru, si opravdu můžete zahrát na mobilu třeba za 4000 s Androidem, tak už je to jako co říct, no. Taky pravda. Třeba. Jako to opravdu kdyby tím s tím někdo pohrdnul, prostě kdyby si někdo tu hru zapojil na mobilu s Androidem za 4000 a pohrdl by grafikou, tak bych se mu pěkně zasmal. Asi tak. To je popravdě ruku na srdce, ta hra vypadá trochu líp jak některé hry na starou generaci konzolí. Hlavně se taky dobře hraje, jo? To je to hlavní, no, ta hra to ono skutečně. Já za sebe. Když jo, všiml jsem si, že vlastně tady mě ty dropy nastaly pouze, když se mění lokace, jakoby, nebo když se načítá nová nějaká věc. No, tady je těch lokací teďka už víceméně spousta, je tu Řím, je tu Tokio, začíná to tuším v Americe, ty jsi ještě na začátku v Americe. Ještě na začátku já už mám Evropu, což byla kampaň, která byla přidána snad po půl roce, nebo po roce, co jsem tu hru hrál, proto a teď přibyly i další kampaně a budou přidávat další. Nevím, jak je to na tom, na mobilech, ale tady se ta hra, jak jsem zmínil, už velice vyvíjí takovým způsobem, že přidávají kampaně, hra se vyvíjí, že přidávají i další obsah, což mě těší a hlavně za sebe můžu říct, že když mi přijde od kamarádek x žádostí, jestli se nechci přidat do Farmville, tak já jim pošlu odkaz na tu leru s nápisem já radši zabijím zombíky. Pravda, že tohle je asi
Na to, že to je zdarma, tak to dává skutečně zdarma v uvozovkách, tak sami tam máte nějaký třeba platby, že si třeba něco můžete připlatit, ale na to, že to je v uvozovkách zdarma, tak opravdu ten z té hra nabízí až nadprůměrný obsah. Nadprůměrný obsah. Já jsem se teď v podstatě dostal do té části, že tady máte crafting table, jak jsem zjistil. Že vám tady jsou nějaký charaktery, který zachráníte a to vám za to třeba postaví pak u těch crafting table zbraně nebo lékárničky a takové věci, takže tady nějaký mechanik, mi teď tady postavil MP5K. Ano, Vizi, jestli do toho můžu mluvit, tak ty mechanici jsou celkem 4. No já tam mám zatím 2 odemčený podstatě. No tak, máš tu nějakou ženskou, nějakého dealera, což je paradoxně negr. Pak máš Mexičana, co ti tady vyrábí to, výbušniny. A pak máš Ira, který tady dělá zbraně, co vím, tak je to Ir. A pak tu máš Němce, který posouvá celou tu technologickou skupinu nějak nahoru. Teď tady, co za sebe vidím, tam vpravo, myslím, máš výherní automat, do kterého můžeš házet věci. Systém funguje tak, že jak máš toho Němce, kterýho myslím si tady nemáš, německého vědce, tak zvedáš svůj technický level, prostě svoje mojo, když to takhle řeknu, a schopnosti. Tenhle ten vědec odemyká různé kampaně, když ho vylepšíte na nějakou úroveň. Já třeba mám level 5, teďka 5 chci odemknout. Ten level, když dám ten level 5, tak potrvá 2 dny, než se mi odemkne a vylepší se to. Odemkne se mě nový prvek gameplay, což jsou turnáči. Zvýší se mi příjem za mise, velikost nějakých platform, co můžu, a odemknou se mi další věci ohledně vybavení jako nové zbraně a budu se moct vylepšit gunsmitha, medika a pašeráka. OK, takže pokud jsme se teda dostali, dejme tomu, pomyslnému konci našeho videa, abychom to asi nepřetáhli, tak bychom mohli teď zhodnotit celkový názor na celou hru, abychom to neprotahovali, jako začneme dalšíma, protože už jsme v podstatě ukázali všechno, co šlo, jak od technické stránky až po tu herní, příběhovou. Tak za mě, kdybych já jako měl hodnotit hru, tak za mě to je, pokud jde o remake pro PC z nějaké mobilní platformy, tak za mě to je vysoký nadprůměr, a pokud to máte ještě k tomu v podstatě zdarma na prohlížeči. Taky bych této hře jedině vytknul to, že v podstatě tady máte skutečně některé placené věci a něco máte třeba na den omezený. Ale to je maličkost. Samozřejmě pro dlouhodobý hráče to není žádný problém, přece jenom každý si pamatujeme, kdo hrál Ikariam a takové věci, když byl mladší, tak tam to Nemexie, divoký kmeny. No, tak tam jste si taky občas mohli zaplatit třeba za botíky, zajímavý. No. Aspoň u Ikariamu to tak platilo, co si pamatuju ještě já. No, a řekl bych, že ta hra je rozhodně vysoký nadprůměr, optimalizaci nemám co vytknout, natáčení, tam nějaký dropy vyčtu maximálně frapsů, jinak hra jede výtečně, zahrajete si ji v podstatě i opravdu i na netbooku, bych řekl, v pohodě, a to jako dost dobrý grafice, já to mám nastavený úplně na maximálku a nemám nějaký, když nenatáčím, tak nemám žádný problémy rozhodně. A nemám jí jako co vytknout po technické stránce, ani po příběhový má smysl. A jako herní stránka tam je nic většinou, tak to je to, že v podstatě to část, pokud nemíříte, tak to prostě střílí za vás, ale to je jenom taková maličkost a některým hráčům to dokonce tu hru i usnadní, když to tak řekneme. No. To je samozřejmě hackři tady už nebudu existovat, protože samotná hra vám poskytne hacky. No, takže bych teda ukončil za sebe tuto recenzi, teda aspoň za mou osobu, protože já už jsem k tomu svůj názor řekl. Jak říkám, je to výtečná hra, rozhodně vám dáme odkaz do popisku videa a radíme vám si ji zahrát, aspoň si ji vyzkoušet. Nemusí samozřejmě nadchnout každého, není to určitě hra úplně pro každého, ale je to
Je to skutečně hra na to odreagování, když jste třeba v práci, tak tam máte kancelářský kompo, zapnete si do pozadí, pokud vás nesleduje šéf v hru a můžete hrát v pohodě na 60 frameů ve výtečné grafice. V kanceláři u kafička, když přijde šéf a vyhodí vás. Ano. A to je určitě můj názor na tu hru. Takže tady předám ještě slovo Red Butcherovi. Takže já bych zase... Na občasný zahrání výborný. Jenom to prostě člověk nesmí brát nějak extrémně vážně, nesmí tím žít, nesmí tím být vysloveně posedlej. Člověk si u toho odpočine, vyčistí tak říkajíc mozek, vyblbne se, trošku si něco jakoby nagrinduje. Odpočinková hra je to výborná. To je bez pochybu. A řekněme oproti spoustě moderním herám, když to budeme... Musí se to brát jako hra převzatá z mobilu, protože pokud to budete srovnávat s čistě PC tituly, tak ta hra bude ztrácet. Pokud to bude... Či klidně PC, či dokonce konzolovými tituly, takže můžeme říct takhle celkové multiplatformními tituly. No. Ale jinak za sebe můžu říct, na občasné zahrání, dobrý. Váma, jděte do toho, oskoušejte to. Je to lepší než Farmville. Je to lepší než různé farmičky na Facebooku. Je to různý, ještě různý. Já to osobně můžu označit jako nejlepší free-to-play hru, co existuje na prohlížeči. No, na Facebooku. Na Facebooku. Na prohlížeči to bych přihnal, tam je Counter-Strike 1.6. No. No, to bych urazil Counter-Strike 1.6 zase, no, to je opravdu hra kultovní. Takže my vám teda moc krát děkujeme za zhlédnutí tohoto videa, dejte samozřejmě palec nahoru video, sdílejte, dejte odběr našemu kanálu, napište názor na tuto hříčku, co jsme vám ukázali. Cokoliv nám klidně vytkněte, je to pouze na vás, vy určujete naši budoucnost. A ještě to vám moc krát děkujeme za zhlédnutí a za mě, co jiného říci než zdarec. Mějte se lidi.